Rudolf Luskač, Revír bez hranic. Část devátá. Na jednom jsme zpozorovali několik kachen rozčleně pobíhajících a křičících. Zůstali jsme v lese. Přidrželi psy a čekali, co bude dál. Křik kachen sílil. Dvě nebo tři vzlétly, ale hned se zase spustili na vedlejší ostrůvek. A pojednou se v nízké trávě našeho ostrůvku objevila liška. Proto tedy ten křik. Liška šla krok za krokem a rozlížila se na všechny strany. Kachny vzlétaly z trávy přímo před ní, ale neletěly dál nežli na sousední ostrůvek. Jedna však zůstala. Klepala zcela slyšitelně jedním křídlem trávě a křičela, jako by ji brali na vidle. Teď ji uchvátí liška. Ale kde pak? V posledním okamžiku se kačena vznesla a přelétla také na další ostrůvek. Liska skočila, ale přišla pozdě. Chutné sousto jí ušlo takřka před nosem. Ferina liška nasadila ke skoku a hub, již byla na druhém ostrůvku. Na okamžik zmizela v trávě, znovu se objevila a rozlížela. Byla kachnami tak zaujata, že nespozorovala, jak se nad ní vznáší ohromný pták. Mořský orel, který se ní zatoulal až sem. A než se nadála, sjel orel jako blesk a zasadil své spáry do jejího hřbetu. Nejrychlejší z nás byl Petr Akimovič. Než jsme strhli pušky s ramen, zahoukl jeho výstřel a hned poté druhý. Nesčetné kachny vylétaly z ostrůvku a my dva, kteří jsme se nedostali kráně na lišku a na orla, jsme stiskli spouště nyní a naše výstřely stály život tři kačeny. Petr Akimovič mezi tím běžel na ostrůvek a přeskočil hned na další, aby se dostal tam, kde jej mistrný duplet složil dva zcela rozdílné dravce. Hrdého krále vzduchu a úskočného Ferinu. Orel ještě nevydechl poslední vzdech. Ležel na zádech a sekal svými spáry kolem. Psi si na obrovského ptáka netroufli, za to však chytili lišáka a společně jej nesli z ostrůvku na ostrůvek, až dosáhli břehu. Bylo pozoruhodné, že si orel vybral lišáka. Patrně byla liška zaujata kachnami tak, že jí ani nenapadlo očekávat nějaké nebezpečí ze vzduchu. A je to také vůbec vzácný případ, že by mořský orel lovil lišky, když má mnohem chutnější kořist přímo na dosah, v tomto případě kačeny. Patrně měl s kačenami špatné zkušenosti, když se schovávají v křoví a vysoké trávě na suché zemi. Jinak tomu bývá na vodě. Tam, i když se hrdý pán vzduchu mine cíle, namočí si jenom spáry. Na zemi však snadno místo kachny získá odřeninu anebo ještě vážnější zranění. Kačeny byly ostražitější než liška. Věděli o orlu a proto ani jedna neletěla na otevřenou vodu. Kde pak? Posadit se přímo jako terž pro strašné pařáty pernatého krále. S liškou jsou sice špatné žerty, ale neumí létat. A když kačena o lišce ví, předvede jí celou sérii úskoků, kliček a akrobatických kousků, rychlých vzletů a krátkých přistání. Nakonec si liška zlostně odplivne a nechá zbytečné námahy. Co se jí nepovede dnes, může se přece stát zítra, až vyslídí nějakou kačenu, hovící si s plným bříškem někde na pobřeží rostlinstva, kde sladce podřimuje. Tentokrát však liška doplatila krutě na svou vášeň pro následovat kačeny. Ležela teď v trávě a táhali se o ní psi. Zatím se blížilo poledne a my se vydali na zpáteční cestu. Musel jsem jít pomalu a opatrně se vyhýbat kamenitým místům. Nebyl jsem zvyklý chodit bo. V domě Hajného mi rozvěsili šaty v kuchyni na roztopenou ruskou pec a když uschly, vžehlila mi je manželka Hajného. I nějaké boty se našly, takže moje garderoba byla opět v pořádku. Po vydatném spánku po obědě jsme si sedli do zahrady a hráli šachy. Odpoledne se schylovalo k večeru, což bylo patrné pouze podle hodinek, neboť v srpnu vládnou nad Leningradskou oblastí
částečně ještě bílé noci, ba i pozdní večer se málo liší od pokročilého odpoledne a podle úmluvy se již měl dostavit inženýr Kreiser, který byl od soboty hostem u Ryabuchina. Ale nešel a nešel. Již jsme chtěli poslat Jegorku za ním, když tu Ivan Ivanovič ukázal rukou na skálu, pod ní stála hájovna. No tak vy přece, tady jde ten náš Rakušan, šel lesem a bude tu hned. Na úzké cestice z lesa, vedoucí po okraji skály, se objevil Kreiser. Zpíval a mával na nás rukou, v níž držel na řemínku fotoaparát. Otáčel se na místě, jako by z nadměrného veselí tančil. Pak učinil několik kroků zpět do lesa a za okamžik vyšel zase na okraj skály. Stále zpíval, ale pojednou mu selhal hlas v příliš vysokém tónu, podobajícím se více výkřiku. A hned poté zamával rukama a šlápl nohou přes okraj skály. Jegorka, připravený jít Ryabuchinovi naproti, viděl inženýru vpád ze skály, leknutím vykřikl a zakryl si rukama obličej. Z domu vyběhla žena Hajného a lomila rukama. Příkré skalní útesy nedávaly možnost někde se zachytit a zdálo se, jako by se o to vůbec nepokoušel. Pádem strhl kamení a když jsme přiběhli k úpatí skály, byl již dole v křoví. Uvolněné kamení se ještě s rachotem řídilo do doliny. My jsme však nedbali, popali jsme Kreisla a odnesli jsme ho do zahrady. Kreisel nejevil žádné známky života. Krvácel silně z úst a z hlavy a celý obličej měl odřený. Ohmatal se mu hlavu a zdálo se, že není proražena. Chvála Bohu! Studenou vodou se mu pak omyli obličej, rozepěli kabát a zkoušeli tep. Ozýval se slabonce. Byl tedy Kreisel pádem jenom omráčen. Ale lékařská pomoc byla zcela nevyhnutelná. Čekat, až by se lékař dostavil sem, bylo by zdlouhavé. A proto jsme se rozhodli, že ho co nejrychleji odvezeme do Leningradu. Uložili jsme ho co nejpohodlněji do vozu a moji přátelé zrovna nasedali, když k nám přispěchal neznámý muž. Co se stalo? Tázal se. Neštěstí, jak vidíte. Jste snad lékař? Nikoliv. Tak nás nezdržujte. Neznámý muž mě však oslovil příjmením a prosil, abych si mohl se mnou promluvit. Udiven, odkud mě zná, vystoupil jsem z vozu a popošel několik kroků stranou. Znáte přece Borise Lvoviče, tázal se. Kterého? Je mnoho Borisů Lvovičů, odsekl jsem nevrve. Je však jen jeden, který má číslo telefonu 38 375. A to byla pravda. Bylo to číslo vedoucího úředníka bezpečnostní služby, který nyní vedl Wolfův případ. No, toho znám. A co dále? Co má jako být? Rudolfe Rudolfoviči, nemusíte se obávat se mnou mluvit. Prosím, otočte se, ale tak, aby to nebylo nápadné. Tak, dobře. A zde je, prosím, můj průkaz. Přeletl jsem okem tvrdé desky průkazky a seznal, že její majitel patří k úřadu, který bdí nad bezpečnost. V rychlosti jsem řekl, co se přihodilo a zeptal se, jaká náhoda ho sem přivedla. Služební povinnost nelze považovat za náhodu. Zajímám se totiž o Ryabuchina. A tomu se nebudete divit. Chápu však, že ten rakouský inženýr se mohl zřítit ze skály. Půjdu tomu na kloub a bylo by dobře, kdyby zde zůstal aspoň jeden očitý svědek případu. Třeba jeden z myslivců. Petr Akimovič se ochotně uvolil zůstat a já přislíbil, že se pro něho vrátím, jen co odvezu Kreisela na kliniku. Ivan Ivanovič usedl do vozu a já se rozjel. Cestu, na kterou jsme potřebovali včera hodinu, jsem ujel za 30 minut. Nebo se mi zdálo, že každá minuta je drahá. A proto jsem přidával plyn, až se ručička tachometru auta přiblížila a tančila mezi číslicemi 110 a 120. V Leningradské univerzitní klinice se hned Kreisla ujali. Vysvětlil jsem, co se stalo a prosil, aby mi sdělili výsledek vyšetřování. Za chvíli vyšel lékař. Byl vážný, mluvil pomalu a zdůrazňoval každé slovo. Hluboká mdloba, následkem silného otřesu mozku. Lebeční kost je celá. Silné odřeniny obličeje, víron na lokti pravé ruky. Dále jsou poškozena dvě žebra.
ta praskla. Rentgen nám řekne víc. Pacient požil patrně větší dávku alkoholu. Cestový celkový stav vážný, ale pacient měl přitom štěstí, že se nepotloukl ještě víc, pakliže ta skála, ze které spadl, je opravdu tak vysoká, jak jste řekl. Buďte ujištěn, že učiníme vše, abychom mu vrátili zdraví. Ano, ano, a hlášení pošlu patřičným úřadům. No tak s Bohem. Ivan Ivanovič složil doma své věci a kořist a hned se vrátil do vozu. Chtěl rozhodně vědět, co se na místě vyšetřilo. Po krátké zastávce v mém bytě jsme se zase rozdělili k malé osadě na Karelské šíji. Cesta nám uběhla rychle. A když jsem vůz zastavil před hájovnou, nebylo tam nikoho vidět. Žena nám řekla, že jsou všichni mimo Jegorku pryč, že odešli k Rabuchinovi. Šli jsme tam tedy i my. Vedl nás Jegorka a vyptával se, co lékaři řekli o stavu zraněného. Za chvilku jsme stanuli před výstavným dřevěním obydlím, plně zasluhujícím název vila. V zahradě stály dvě ženy, které nás na požádání uvedly do dvorany a tam jsme usedli všichni pohromadě. Petr Akimovič, Hajný, úředník bezpečnostního úřadu a Rabuchin. Tak co, žije? Vyjekl první Rabuchin. Prozatím ano. A co povídá, co? Ozval se opět Rabuchin a byl, soudě podle hlasu, velmi zvědav, co řeknu. Nic, odsekl jsem. A pak nám úředník Nikolaj Nikolajevič řekl, co se zjistilo. Podle výpovědi Rabuchina a jeho manželky, jež byly zaprotokolovány, byl Vídeňák velmi veselý a hodně pil víno a vodku. K večeru se rozloučil a odmítl prý Rabuchinovi nabídku do provodu. Ukázali mu tedy cestu údolím, ale řekli mu též, že může jít vrchem a že si tak nadejde třetinu cesty. Vysvětlili mu, jak má jít, a on se rozhodl pro kratší cestu. Když odešel a byl již u lesa, viděli prý, že se tam s někým setkal. Chvíli postál a pak společně s neznámým pokračoval cestě. Víc nevědí a o nešťastném pádu zvěděli teprve z úst vyšetřujícího úředníka. Popsali též člověka, kterého viděli s krajzlem u lesa. Byl prý vysoký, oblečen do světlých kalhot a tmavšího saka, prostovlasý a v ruce měl hůl, tedy patrně výletník. Obličej nerozeznali a tak jej blíže ani nemohli popsat. Výpověď Rabuchinovy ženy zněla stejně. Bylo toho málo, velmi málo. A neposkytovalo to žádnou oporu pro vysvětlení případu. Jedině prohlášení manželů, že Krajze byl podnapilý, dávalo klíč k závěru, že ztratil na skále rovnováhu a zřítil se. A tak jsme jeli domů. Byl jsem zklamán výsledkem šetření a netajil jsem se s tím před Nikolajevem Nikolajevičem. Ten krčil rameny a neřekl nic. Bylo už pozdě, když jsem se vrátil domů. Sotva jsem u lehu, zblidil mě zvonek telefonu. Volal lékař z kliniky. Rakouský inženýr Kreisel nabyl prý vědomí a neustále prosí, aby mě zavolali. Nezbývalo nic jiného, nežli ho navštívit. Za chvíli jsem stiskl zvonek u vrátnice kliniky a byl jsem brzy vpuštěn. Noční sestra mi podala bílý plášť, bez něhož ani v noci nelze vstoupit do nemocničních pokojů, a lékař mě vedl k nemocnému. Kreisel nebyl k poznání. Z ovázané hlavy a obličeje svítil jen pár tmavých očí a ústa se mu roztáhla k nepodařenému úsměvu. Díky, že jste přišel, díky moc. Obával jsem se, že přijdete až zítra a kdo ví, zda se toho získa vůbec dočkám. Krajze mluvil pomalu, velmi tiše a zdálo se, že vyslovuje slova opatrně, jako by mu každé z nich působilo bolest. Rozesmál jsem se, ač mi zdaleka do smíchu nebylo. Položil jsem nemocnému ruku na obvázanou hlavu se slovy: kolegáčku, mluvíte z horečky? Pro několik boulí myslíte tedy již na svůj funus? Ale, milí příteli, že se nestydíte, zase bude dobře. Za pár dní budete poletovat po země kouli jako baletka. Krajzl mávl rukou, ale tou levou, pravou měl sádře. A tichým hlasem odporoval. Nevěříte tomu sám, jen mě tak utěžujete, že?
No dobře, ale inženýre, kolego, mám stejně vážné obavy o svůj život. Lékař nám pokynul prstem a nemocný si chvíli odpočal. Co myslíte, pokračoval pak náhle, proč jsem spadl se skály? Náhodou? No a zde to mám, vždyť jsem si to myslel. Byl jsem podnapilý, řekněte. Ach, ta ruka mě bolí. Ale já, starý horolezec a závrať. Ta skála je totiž pro mne totéž, jako pro vás kopeček nějakého mraveniště. Poslyšte, slyšíte? A nemocný nabral dech. Víte, mě z té skály někdo schodil. Ano. Někdo do mě náhle strčil, když jsem se tam točil jak holub na bydle. Kolego, odporoval jsem umělně, to snad není dobře možné, viděli jsme pouze vás a nikoho jiného. A přece je to tak. A mohu to dokonce odpřísáhnout. V nemocničním pokoji nastalo ticho, přerušované jen vzdáleným houkáním lodí plujících po Nevě. Pro boha! Snad nemyslíte, že mám halucinace a mluvím nesmysly. Jsem zcela při rozumu, ač mě lebka bolí, jako bych jí měl staženou železnými obryvšemi. A Kreisel dále trval na svém, že to byl úklad o jeho život a že je to dílo Wolfových rukou, jenž vše prokoukl a chce se ho zbavit. Nejprve jsem o něčem takovém pochyboval, ale změnil jsem své stanovisko, když Kreisel přiznal, že ji v sobotu večer ve vile notně se opil a pustil se s Rjabuchinem do sporu, když on, tedy Rjabuchin, Wolfa vychvaloval jako světlo moudrosti se 7 hvězdami na čele. Na to nazval Kreisel Wolfa žabařem, který podle toho, co sám ví, na ruské čímany nestačí. Rjabuchin zmlkl, zamyslel se a pak se tázal Kreisla, co tím myslí. Kreisel teď pochopil, že s těžkou hlavou a lehkým jazykem řekl něco, co vzbudilo podezření bývalého továrníka. Byl však v příliš povznesené náladě, aby se nějak vymlouval. Jste žabaři a pasta. A přitom zůstalo. Dobře, kolego. No, vlastně špatně jste se choval ve své opičce. Měl jste moc rozumu. Ale teď mi řekněte, jak je to možné, že jste byl schozen ze skály někým, koho jsme vůbec neviděli. Ani vy, ani my. Ucítil jsem v zádech silný náraz. Snad do mě strčili nějakým kůlem. Věřte mi, nic si nevymyslím. Někdo do mě strčil. Nikolaj Nikolajevič a ještě dva úředníci bezpečnostní služby si velmi pozorně prohlíželi místo, odkud se Kreisel zřítil. Prohlédli celé okolí a pátrali po předmětu, jehož domnělý zákeřník mohl použít pro svržení inženýra. Nenašlo se však nic. A loučili jsme se i s Hajným a chystali se k návratu do města, když se Jegorka vracel ze školy. Kůl hledáte? A má být dlouhý? A hned přinesl ze dvora dlouhé ráhno, na jehož konci byl připevněn malý praporek. Toto bydlo jsem našel v pondělí tam nahoře na skále. Je hladké, dlouhé a lehké a proto jsem si je vzal. Jenom tam tak leželo. Chtěl jsem ho použít k mávání, když pouštím své poštovní holuby na výlet. Je delší a lehčí než mé staré bydlo a tak jsem si je vzal. Když je ale potřebujete, dávám je rád. Kreislův výklad se tedy potvrdil a celý případ se nyní jevil ve zcela jiném světle. Ještě téhož nebyl vypátrán majitel zlověstného ráhna. Byl jim občan Matvějev, náruživý myslivec, který v zimě sil tetřívky za pomoci lákadel. Vyspané napodobeniny této pernaté upevňoval na dlouhá bydla a zdaleka viditelné je stavěl mezi holé větve vysoké břízy. Za zimní chyter si tetřívci rádi přisedávají ke společnosti, neboť dlouhá zima je nudná věc a čas jim patrně ubíhá lépe, když si popovídají o minulém létě a o budoucím jaru. A než se Cetřívek přesvědčí, že jeho soused je pouhý panák,
má lovec dost času zamířit si ze svého posedu a poslat sdílného ptáka do věčných rovišť. Po lovu odvazoval Matějev vyspané panáky z kůlu, bral je domů a dlouhá ráhna nechal stát, aby jich příště opět užil, až zasedne do svého posedu. Znamenitě zbudovaného ze smečků, propletených proutím, osik a bříz. Nechával je zde i přes léto. Vysoká bříza byla od skály vzdálena asi 150 kroků a u ní stála ještě tři ráhna podobná tomu, kterého bylo použito k úkladu. Věc byla jasná. Kdo však byl onen člověk, který užil lovcova dlouhého bydla k zákeřnému úkladu na Krejzla? Kdo byl muž, s nimi se inženýr setká, když si opustil Rjabuchinovu vilu? Krejzl o něm řekl, že působil dojmen výletníka. Ptal se ho na kratší cestu do osady, o níž Krejzl věděl z vysvětlení Rjabuchinova. Šli tedy společně, ale neznámý společník se ještě před osadou rozloučil s tím, že místo poznává ze svých dřívějších pochůzek a že nyní půjde cestou ke státní silnici a odtud se sveze do města nějakým autem. Při popisu onoho výletníka vzpomněl jsem si na člověka, který stál v sobotu ráno před domem Rakušana a pilně četl plakáty. Byl to týž člověk? Popis souhlasil. Ztratil se též Krejzlův fotoaparát. Po nehodě jsme na něj v rozčlení zapomněli a později nebyl k nalezení. Vyšetřování stěžovala též okolnost, že nemocný ztrácel vědomí a když ho nabil, trpěl tak silnými bolestmi hlavy, že sotva mluvil. Paměť mu vynechávala a o objektech, které fotografoval, nám nemohl říci vůbec nic. Krejzlovou nehodou se stalo, že jsem zůstal bez jakékoliv informace o počínání německých inženýrů. Doktor Haydn byl na schůzi představenstva svazu velmi zdrženlivý a málomluvný. Lakonicky odpovídal na otázky a vymlouval se, že je přepracován. Lehkomyslný poríňák Alben na členské schůze vůbec nepřicházel. A když jsme se uviděli na pláži, raději se mi vyhnul. Všechno nasvědčovalo tomu, že chlapci byli varováni a počínají si velmi opatrně. Výjimkou se tu zdál doktor inženýr Kalb. Navštívil mě v úřadovně a stěžoval si, že v ústavu, kde pracuje, nemůže své znalosti uplatnit dostatečnou měrou a že za stávajících podmínek nepřináší jeho spolupráce takové výsledky, jaké by byly žádoucí. Byl dotazován ředitel ústavu, co je na tom pravdy. Vysvětlilo se, že Kalb nebyl zapojen do komplexních projektů, které měly speciální účely. Pracoval na jednotlivých úkolech, z nich se skládal generální plán celého objektu a tomu patrně nestačilo. Řediteli však nebylo možno podrobnou opatrnost zazlívat, jelikož měl v tomto směru naprosto přesné pokyny. Kalb byl velmi nespokojený, když se mu sdělil, že jeho stížnost je neoprávněná, neboť ředitelství využívá jeho schopností tak, jak to považuje za nejvýhodnější. Několik dní po Kalbově návštěvě mě vyhledali tři němečtí inženýři. Řekli, že přicházejí jako delegace aktivu cizozemských odborníků, žijících ve velkém domě na Komsomolské ulici 30. V tomto domě o 8 poschodích a 150 bytech bydlili výhradně cizinci a dům patřil pod Leningradskou správu průmyslu. Dočasní obyvatelé domu měli mnoho požadavků a dotazů a svolali na příští úterý schůzi odborníků žijících v uvedeném domě a žádali, aby odpovědný činitel správy průmyslu se též dostavil a podal patřičná vysvětlení, učinil nutná opatření a předložil některé návrhy centrálním místům k rozhodnutí. Přislíbil jsem účast a vyslovil radost, že projevili tolik smyslu pro organizaci a že nyní bude možno posoudit a vyřešit některé naléhavé otázky najednou. Bylo úterý. Přesně v 8 hodin večer jsem zahájil poradní schůzi v klubu onoho velkého domu. Na předřeš přišly nejrůznější otázky technické, pracovní a speciální. Některé se týkaly zlepšovacích návrhů z různých závodů, jiné zase racionalizace patentních záležitostí
A nakonec se přišlo i na věci bytové, ač do pořadu schůze vlastně nepatřili. Poukázal jsem na úřady, jimž náleželo věci se zabývat. Nemohl jsem však odmítnout jednat o dostatečném zásobování vodou tohoto velkého domu, kde žilo asi 500 lidí. Byla to otázka technická, spadající do kompetence správy průmyslu. Sedmé a osmé poschodí zmíněného domu zůstávalo často bez vody. Městská vodárna tohoto okresu byla přetížena a nový dům stál na zvýšeném místě uprostřed nádherného parku. Stavitelé projektovali sice pro dům čerpací stanici, ale z nevysvětlitelných důvodů ji nezřídili a tak se často stávalo, že nejvyšší poschodí byla po několik hodin denně bez vody. Přislíbil jsem, že nedodělaná čerpací stanice bude bez odkladu zřízena a uvolil jsem se prohlédnout určené místo. Hned zítra budou posláni montéři s technikem. Čerpací zařízení, vyhovující potřebě, bude během týdne dodáno a namontováno. Bylo kolem 12. hodiny noční, když se popravdě plodná schůze, která se ostatně podobala více pracovní poradě, rozešla. Nezazlívejte nám, mám k vám jednu prosbu. Prohlédl byste si ještě to místo pro čerpací stanici? Snad bude vyhovovat. Prosím, nezlobte se, víme, že vás tím mimořádně obtěžujeme. Přislíbil jste nám pro zítřek montéry a techniky. Ale to víte, když tu máme kováře, nač čekat na kovářičky. Omlouval se vysoký blondýn, nezapírající nářeším hamburský původ. Bylo nás pět, když jsme sjížděli z dříží až do sklepení a sestupovali pak po schodech dlouhou chodbou. První šel onen blondýn, kterého jsem podle jména neznal. Zastavil se, když se chodba rozvětila a řekl, abych šel jen dál, že jsme hned zatím na místě. Považoval jsem jeho pobídnutí za zdvořilost a šel jsem. Popošel jsem ale jenom několik kroků a ocitl jsem se v úplně tmě. Světlo, hromé, proč je tu tma? Jen jděte dál, jděte, jděte, slyšel jsem čísi naléhavý hlas. Učil jsem několik váhavých kroků a pojednou jsem šlápl do prázdna. Pruce jsem se zaklonil, ale bylo to marné. Řítil jsem se do hloubky. Dopadl jsem na nohy. Pravá se mi podvrtla v kotníku a silná bolest mi vyrvala zhrdlavý křik. Následující ticho bylo nyní ve tmě ještě nepříjemnější než dříve, když jsem ještě neležel s pochroumanou nohou na dně betonové jámy. Světlo, ti jsi z hromu chlapici, kde jste? Křičel jsem, až se to rozléhalo. Za chvíli, když se mi zdála nesnesitelně dlouhá, se ozvaly hlasy. Co je? Proč křičíte? Světlo? Hned, hned! Znělo to svrchu a připadalo mi to jako chechtání. Konečně se rozsvítilo. Kde si vysoko nade mnou zahořely žárovky a teprve nyní jsem viděl, jak hluboko ležím ve čtyřhrané šachtě. Nejdříve se ozvaly kroky, pak jdu pod nohou a nad okrajem šachty se objevilo několik obličejů. Bože, jak jste se tam ocitl? Jste celý? Hned jdeme pro žebřík. Pak mě vytáhli ze šachty, jejíž hloubka měřila bezmála 4 metry a byla speciálně stavěná právě pro čerpací stanici, kterou jsem chtěl prohlédnout a která měla být vyhloubena na úroveň městské vodní magistrály. Na pravou nohu jsem se nemohl postavit a silná bolest ze mne vynutila několik jadrných slov. V nemocnici, kam jsem se dal hned převést, zjistil lékař vykloubení a nalomení kotníku pravé nohy. Po rentgenování mi spravili nohu do normální polohy, sepsali protokol o nešťastném případu a blahopřáli mi ještě k nevšednímu štěstí, které jsem při pádu měl. Ale s nohou jsem si poležel. Silně otekla a na chůzi nebylo ani pomyšlení. Neodkladné záležitosti jsem byl nucen vyřizovat na loži a kromě sekretářky mě v naléhavých věcech navštěvovali doma můj zástupce a představitelé různých závodů a podniků. Pátého dne jsem se dočkal návštěvy zcela nečekané. Přišel Boris Lvovič, podal mi ruku a s úsměvem se tázal. Co dělá ležička? Co by dělala? Bolí. A hlava? Hlava, divil jsem se, ta je v pořádku. Nevynechává občas? Nepozoruji. A jak jste na to přišel?
No, v souvislosti s tou vaší polámanou nohou. Znám sice přísloví, že od hloupé hlavy někdy bolí nohy, ale nemyslím, že to platí v daném případě. A proč by neplatilo? Smál se návštěvník. Pak mi to ale musíte vysvětlit. S největší radostí. Řekněte mi, prosím, jak se vám například líbil plavovlasý Hans Korbe? Myslím toho zdvořilého dlouhána, který vás vedl po schůzi do podzemí domu. Divíte se, že o tom vím? Zajímám se někdy o tlusté chlapíky a tentokrát to byl chlap jako hora. Nic vám nebylo nápadné? Opravdu nic? Snad jste byl ten den přepracován. Rozhodně jste mu však sedl na lep a šel tam, kde vás chtěl mít. V jámě. Vyvalil jsem oči a nezdržel se otázky. V jámě? Ano. Celá věc byla nalíčená jako past na myš. Potřebovali se zbavit nepříjemného protivníka, o něm se dopídili, že jim vidí do karet a mohl by být pro ně velmi nebezpečný. Tedy myš číslo dvě, první byl Kreisel. To jste uhodl znamenitě. No a nyní, co si myslíte, vážený pane, o tom starém přísloví? Že by to mohlo platit i na jiné? Snad na mne? Ani zdaleka. Nejsem anděl strážný zodpovědného inženýra, který ve volných chvílích stopuje dokonce tygra v tajze, střílí medvědy, vlky a chytré lišky a ten by měl mít tolik Filipa, aby si všímal úskoku škodné, i když to není v lese a v tajze. Byť i tvou nohé škodné. A místo toho leze s leskou hlavou sám do pasti. Věc vypadá sice jako nešťastná náhoda nebo hrubá nedbalost. Vždyť i oběť tomu sama věří, že? Ale popravdě vám chystali hrobeček. Pěkně si všechno promyslili a vzali sebou dokonce bezúhonné svědky. Dokázat jim něco je těžké. Nepočítali pouze s vaší skutečně kočičí obratností. Zamyslel se na chvíli a pak pokračoval. Když jsem se o tom dověděl, šel mi mráz po zádech. Co kdybyste byl padl na hlavu? Pak byste se již nemohl zúčastnit poslední leče, kterou zatahujeme a na kterou vás srdečně zvu. Za týden leďte, příteli, ať jste na nohou. Kavárna Oktiábr se neliší ničím od jiných prvotřídních podniků v Leningradě. Stěny této kavárny jsou obloženy mramorem a dovedné ruce mistrů vytvořily zde v mozaikách celou galerii skvostných obrazů krajin. Od ledového severu až po věčně sluný jih. Ve zdejší kavárně vám tedy poskytnou kromě dobrého sousta i příjemnou pastvu pro oči. Uprostřed sálu bublají vody barevné fontány, v jejíž nádrži se prohánějí bystré rybky. A nad nesčetnými kaskádami vody, zbarvené skrytými světlomety, dominuje mramorový tuleň. Hodiny, na něž tuleň hledí od doby, co tu fontána stojí, ukazovaly právě třetí, když jsem belhavým krokem za pomoci hole vstoupil do kavárny. Včas pro mne nezvyklý, neboť tato hodina dne patřila normálně práci. Dnes však byl den nevšední, ač v kalendáři byl označen jako úplně obyčejný všední den. Dnes se totiž měla chytit do tenat vychytelá škodná, hitlerovská dvounohá špehonská. Na tuto leč, jež jsem měl konat z neznámé příčiny právě v této kavárně, jsem byl pozván Borisem Lvovičem snad z toho důvodu, abych byl odškodněn za utrpěný úraz, z něhož jsem vyvázl mnohem lépe než inženýr Kreisel, ležící stále ještě na nemocničním lůžku a zotavující se jen velmi pomalu. Usedl jsem do malého boxu a v očekávání věcí budoucích jsem si prohlížel časopisy a popíjel horkou čokoládu. Do kavárny přicházeli neznámí lidé, sedali za stoly a bavili se. Teprve za půl hodiny jsem zpozoroval orlonosého kapitána Wolfa. Právě zabíral ve velké loži místo u stolu, kde již sedělo šest mužů. Neznal jsem ani jediného. Společnost patrně čekala na Wolfu příchod, neboť sotva usedl, dali se všichni do debaty a posléze mu jeden po druhém odevzdávali nějaké balíčky a papíry. Čišník právě přinesl Wolfovi objednaný nápoj, když tu někdo z kolemjdoucích o čišníka neopatrně zavadil a vyrazil mu celý podnos z ruky. Láhev i sklenička padly s řinčením na mramorovou desku stolu, rozbily se
a obsah se rozlil po stole. Někteří hosté vyskočili z křesel, avšak Volp se ani nepohnul. V obličeji se mu zračil zřejmý výraz překvapení, který se změnil až v pitvornou grimasu, nasvědčující leknutí, ba co více, zděšení a úžasu. A jak by ne? Číšník totiž a onen neopatrný host, který mu vyrazil pod nos, stáli z nenadání před Wolfem a mířili mu ze vzdálenosti dvou kroků pistolemi přímo do očí. A od sousedních stolů se zvihlo několik elegantně oděných mužů a každý měl v ruce dvě pistole. A všechny otvory těchto zbraní byly namířeny na Wolfa a na jeho společnost. Nikdo se ani nepohnul. Jenom Wolf něco zasyčel a chtěl sáhnout do kapsy. Ale jeden z ozbrojených mužů ho uchopil za ruce a druhý mu rychlým hmatem vylovil z kapsy pistoli. Povedený kapitán přišel tedy na schůzku též ozbrojen. A pak už šlo všechno velmi rychle. Úředníci bezpečnostní služby, o které tu šlo, sebrali balíčky a papíry a vyvedli polapené ptáčky z kavárny, před níž stálo několik aut, kam je usadili a odvezli. Tímto zátahem zakotvil kapitán Wolf a jeho nepovedená společnost na dlouhou dobu v tichém přístavu, který se vyznačuje pevností a mřížemi. Kromě této sedmi byli ve stejnou dobu na různých místech zatčeni Haydn, Kalb, Alban a Ryabuchin. A netrvalo dlouho a přišel na pořad i onen chybějící do tuctu, totiž ten, kdo svrhl Kreisela ze skály. Byl to Ryabuchinův švagr a jeho společník ještě z dob, kdy vlastnil dvě továrny. Zůstalo pro mne záhadou, proč se Wolf sešel se svými agenty tak veřejně v kavárně, kde od nich přebíral materiál. Jen chytrému kapitánovi se zdálo, že bude nejlépe uspořádat podobná dostaveníčka ve veřejné místnosti. Snad podle pořekadla pod svícnem bývá tma. Nepočítal však s tím, že bezpečnostní úřady byly na pozoru a přistihli ho právě v okamžiku, kdy špionský materiál přebíral. Byl tedy přistižen přímo při činu. Corpus delicti rukou. Všichni agenti, mimo dvojici Ryabuchinových, byli němečtí inženýři a technici, přívrženci hitlerovského fašismu. Z nich 6 pracovalo v Leningradě a 3 v Murmansku. Přešlo léto a podzim pokryl Leninovo město šedým závojem mlhy. V jeden tento šedý den přestoupilo tucet špehů před soud. 10 Němců a 2 nesmiřitelní nepřátelé socialistického řádu a státu. Tito se spolčili s nacistickými nadlidmi k úkladům proti vlastnímu lidu. Nezvratné důkazy o vyzvěračské činnosti, o úkladech o životy a přinejmenším přípravách k sabotážím nenechali nikoho na pochybách, že před soudem stojí nebezpečná banda hitlerovských pochopů, kteří pod maskou inženýrů a techniků přijeli do Sovětského svazu, aby zde pracovali. Místo toho však prováděli své hnusné dílo. Wolf, který vůbec nebyl kapitánem obchodní lodi, byl odhalen jako vyšší důstojník německé výzvědné služby. Přes usvědčující důkazy, přes výpovědi svědků a některých obžalovaných, mezi nimiž byl i plavovlasý gentleman Alben, tvrdošíjně všechno popíral. Před očima veřejnosti se v soudní síni ukázala celá hloubka podlého zákeřnictví fašistických agentů, kteří se neostýchali ani pokusu zabití, jen aby utajili své zločinné počínání. Proces ukázal přímo názorně, jak je třeba revoluční bělosti a opatrnosti v posuzování prací konaných německými odborníky, kteří byli pozváni k urychlenému splnění úkolů, jež vyžadovala první pětiletka, první celostátní plán na světě. Němečtí špehové a jejich dva pomocníci byli odsouzeni k dalším trestům odnětí svobody a tím skončil případ počínající pohlednící z Hamburku s málomluvým pozdravem. Haló, pane Kreisel, kam tak spěcháte, že jste mě div neporazil? Volám.
O, kolego, promiňte, promiňte, běžím do obchodu. Za chvilku zavírají. Chybí mi něco do výbavy. Cože tak najednou? To se tak náhle ženíte? I toto. Myslím na vybavení své rybářské výstroje. Ano, jak víte, dal jsem se také do cechu lovců lososů a zítra to chci zkusit. Celý měsíc již trénuji na okounech, cejnech a štikách. A zítra si konečně vyšlápnu na stříbrného pána pěnivých proudů na lososa. A to by bylo, abych nějakého nepřemohl. Jiné ryby jsme už chytli, že? Myslíte ty hamburské štiky? Samozřejmě právě ty. A to byly těžké kusy. Oněga. Oněžské jezero je tak veliké, že když se řekne za Oněgou, pak to znamená i pro karelské poměry úctyhodnou vzdálenost. Jeho vody se prostírají od města Voznesenie až do Medvěžegorska, což je vzdálenost 200 kilometrů na jih, od jihu na sever. Napříč, od západu na východ, měří jezero 90 kilometrů. Celkem má tedy Oněga asi 15 000 čtverečních kilometrů vodní hladiny. Bouře na jezeře bývá horší než na moři a mnohý parník ztroskotal na kamenech a úskalých pod hladinou, které jsou postrachem i pro zkušené plavce. Běda lodi špatně stavěné, kterou by bouře zastihla na jezeře. Vlny se odrážejí od skalnatých břehů, vracejí se, potkávají dlouhé vlny z jezera a hlučně se s nimi srážejí. Vypadá to, jako by se voda vařila. Proto se za bouře málo kdo odváží vyjet na jezero a plavidla, která bouře zastihne na cestě, se snaží co nejrychleji dostat na širou hladinu a nebo dosáhnout ochranného přístavu. U hlavního města Karelie, Petrozavodsku, tvoří jezero veliký záliv, který se protahuje celých 20 kilometrů na severozápad. Je až 5 kilometrů široký, jen na svém nejužším místě u Solomeného měří pouze 0,5 kilometru a je celý vklíněn mezi žulové skály. Nejvyšší skála má jméno Čertovo křeslo, a to plným právem. Její strmé stěny vystupují přímo z vody a vznášejí se vysoko nad svými sousedy, jako by je sem postavila nějaká nadpřirozená síla. Málo kdo z diváků se při prvním pohledu na krásné panorama zálivu zdrží, aby mu nevyklouzla slova obdivu nad veškerou tou divokou a přece kouzelnou krásou. Ale když se rozpoutá bouře v tomto koutě jezera, malé parníky se neodváží opustit přístav a proplout zálivem.